Miloš, jdi. To bude další. Rick. A trochu červíčka. No. Tak a jak ty se jmenuješ? Jo. Adriánek. A byl jsi hodnej? Jo. Tak já ti věřím. A umíš říct mi něco? Nějakou básničku? Tak mi řekni. Tak To je konec? To bylo dobrý, to bylo hezký. tak nějaký máš balíček. Adriánko. Pojď, děkujem. Prosím. Pojď mi povědět.